Sérii snídaní společnosti COT Group odstartovalo téma, co čeká incoming v nadcházejícím období. V době, kdy v Německu, na němž je Česko v exportu závislé, dochází k propadu, cestovní ruch nabývá na významu. Má totiž neuvěřitelnou revitalizační schopnost. Je tady absence Rusů, je tady absence východních turistů. Ty stávající přijíždí na kratší čas a tak dále a tak dále. A je potřeba možná změnit trošku nabídku, změnit strukturu, zamyslet se nad pravidelnými lety a tak dále a tak dále. Prostě věci nefungují tak, jak fungovaly. Musí fungovat nově, takže pojďme se o tom bavit. S příjezdovým turismem pomáhá mimo jiné platforma Touchpoint. V kontextu s leteckými spoji a související podporou v rámci ní spolupracují Letiště Praha, agentura Czech Tourism a Praxity Tourism s přispěním Ministerstva zahraničních věcí. Je to velice náročný proces, protože samozřejmě letiště letadla nevlastní, takže nemůže ty linky samo o sobě otvírat. Velice intenzivně vyhledává nové příležitosti, vyhledává ty trhy, kde ještě neexistuje přímé spojení, nebo případně tam, kde už to spojení existuje, tak jedná s leteckými společnostmi o navýšení těch kapacit. Při cestování bývají klíčová místa, která lidé navštíví. Jsou-li na seznamu světového kulturního a přírodního dědictví UNESCO, lákají víc. Čím víc památek UNESCO v České republice bude, tím je větší šance, že se tady návštěvníci zdrží déle. A v tuhle chvíli jsme v pozici UNESCOvé velmoce, protože máme 16 zápisů, 15 kulturních a jednu jedinou přírodní a uvidíme, jestli se tento počet brzo zvýší či nikoli. A k čemu účastníci pracovní snídaně k incomingu došli? Že hlavní problém je infrastruktura. Nedostatek dálnic, parkovišť, rychlých tratí, ale i přímých linek, zejména těch dálkových. To znamená vlastně doopravdy základní infrastruktura, kterou nepotřebuje jenom cestovní ruch, ale kterou ocení jak zahraniční investoři, tak exportéři, obyvatelé, tak, aby se zvedla kvalita služeb. Shoda panovala také v nutnosti mít dlouhodobou vizi cestovního ruchu a systematicky ho plánovat. Je třeba vědět, kam chce Česko v turismu dojít a tomuto cíli se postupně přibližovat.